Ahoj děti, podíváme se na stranu 26, zkoušky správnosti. Před prvním cvičením je rámeček, který nám to vysvětluje, ale já se raději podívám na video, kde mi to Tereska vysvětlí. Takže zkoušky správnosti. 63 plus 4 rovná se 67. Čili já bych se rád přesvědčil nějakým způsobem, že je tento příklad správně vypočítán. Jak to udělám? Zkoušku správnosti usčítání provádíme odčítáním. Jak to provádíme odčítáním? Co budeme odčítat? Zkouška správnosti, takže zkouška 67 minus 4 rovná se. 66. Takže zkoušku správnosti u sčítání provádím očítáním tak, že budu odčítat odzadu od výsledku. 67 minus 4 rovná se 63. A pokud mě tento výsledek je shodný s tímto číslem, prvním sčítancem, tak jsem počítal ten příklad na sčítání správně. Tak, fajn, takže to už vím. Takže ještě jednou, 63 plus 4 rovná se 67, zkontroluji to, 67 minus 4 rovná se 63, bezvadný. A teďka odčítání, 77 minus 4 rovná se 73. Mám příklad na odčítání, který jsem vypočítal a chtěl bych zjistit, zda jsem ho vypočítal správně. Jak to mám udělat? Zkoušku správnosti u odčítání provádíme sčítání. Takže jestli to bude jako předtím u toho sčítání, tak by to mělo být odzadu. Čili tam to bylo odzadu, bude to i u odčítání stejné. Takže ta zk... Aha, už to vypadá. Ano, 73 plus 4 rovná se 77. Takže zkoušku správnosti u odčítání jsme provedli sčítáním odzadu. 73 plus 4 rovná se 77. A pokud tento výsledek sčítání je roven menšenci prvnímu číslu odčítání, tak jsme počítali správně. Tak, ještě jednou by se nám to mělo objevit. Ano, takže 77 minus 4 rovná se 73. Zkontroluji, 73 plus 4 rovná se 77. Tak, a tady to máme všechno přehledně najednou. Takže zkoušku správnosti usčítání provádíme odčítáním, takže to odečteme odzadu. No a. Zkoušku správnosti u odčítání provádíme sčítáním, takže to zase odzadu sečteme. Bezvadný, vysvětleno a pustíme se do prvního cvičení. Přečteme si jeho zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak jdeme na to. 30 plus 40. To je jednoduchý příklad 70 přesto bych tento příklad rád zkontroloval. Tak jak to tam bylo? Toto je sčítání, budu kontrolovat odčítáním odzadu 70 minus 40, 70 minus 4 desítky rovná se 30. Takže výsledek toho odčítání se mi shoduje s prvním sčítancem počítal jsem správně. Druhý příklad ve sloupečku A. 90 minus 70 rovná se 20. I když je to lehký příklad, rád bych si zkontroloval, zda jsem počítal správně. Je to odčítání. Kontroluji ho za pomoci sčítání odzadu. 20 plus 70. Dvě desítky plus sedm desítek rovná se devět desítek, rovná se 90. Výsledek toho sčítání se mě rovná menšenci, proto jsem počítal správně. Takže já si myslím, že další sloupečky... Si už dokážete udělat sami, přesto ten první sloupeček zkontrolujeme. Ano, máme to správně. Takže se puste do toho, do počítání, a vždy si svůj výsledek zkontrolujte. Nezapomeňte, že sčítání kontrolujeme zkouškou správnosti od odčítáním a zase odčítání kontrolujeme zkouškou správnosti sčítáním.